Ohně a rytíři před vchodem kulturního domu dávali v sobotu večer tušit, že tento ples bude jiný než ty minulé. Každého z návštěvníků letošního plesu zaměstnanců Třineckých železáren a Moravia Steel vítají fanfáry. Ples totiž nese název Královská noc na Karlštejně. Už při vstupu upoutala gotická hudba Bacchus, tanečnice nazvané Perchty a výzdoba foaje kulturního domu, který se pro tento večer změnil na středověký hrad. Společenský sál se díky erbům z logy firem a společností, které patří k rodu huťařské skupiny, proměnil v sál rytířský a stejnou proměnou prošly i další prostory Trysie. V nich se ještě před začátkem v přátelské atmosféře potkávali všichni, kdo se podílejí na úspěchu hutě a všech dceřiných firem. Před náma je 350 dnů nového roku 2016 a za ten loňský rok, který byl určitě velmi úspěšný v naší celé skupině, bych chtěl poděkovat za tu práci. A popřát, ať se dneska lidé dobře baví a do nového roku hodně štěstí, zdraví a všechno nejlepší. Dnešní ples se nese v duchu noci na Karlštejně. Jak vám se líbí ta výzdoba, ta myšlenka? Myšlenka mě opravdu zaujala, když přišli na začátku za mnou naši pracovníci. Ta výzdoba mě opravdu velmi příjemně překvapila a nejenom ta výzdoba, ale i všichni lidé, kteří kolem toho se točí. Průvodci slavnostním večerem se stali zpěvačka Leona Machálková a herec Roman Vojtek. Návštěvníky přivítal generální ředitel hutě Jan Čudek a finanční ředitel Petr Popelář. Zahajovacím tancem plesu je již tradičně polonéza. Tentokrát to byla známá Vangelisova skladba, kterou zahrála kapela Boom Band. Kapela Boom Band se ujala hudby také v hlavní části večera a naladila tanečníky na dobrou notu. Leona Machálková s Romanem Vojtkem a Jaromírem Adamcem zaspívali písně z filmu Noc na Karlštejně. Leoně Machálkové se téma a výzdoba plesu moc líbily. Nápad je skvělej, přiznám se, že jsem viděla celou řadu různě motivovaných, naladěných plesů, ale v noci na Karlštejně se ocitám poprvé a je to opravdu kultovní záležitost. Ten film snad má rád každej. Konec konců, tak když se člověk rozhlédne, tak mi přijde, že všechno kolem je vkusné a že si to lidi užívají. Zpěvačka, která zaspívala i vlastní písně, aktuálně účinkuje v několika muzikálech. Muzikál Mamma Mia nebo Drákula, nově se vrací do divadla Kalich Robin Hood, ve kterém jsem dříve také účinkovala v roli čarodějnice. Mám v plánu spoustu koncertů, různých vystoupení a také se těším, že v současné době jsme rozjeli práci na dvou deskách, na vlastně popové, poprokově laděné desce a také připravuju desku, která naváže na titul, který jsem vydala v roce 2005 a to byla deska, která se jmenovala Voda divoká, přinášela swing, bosanovu a já připravuju vlastně její pokračování. Do Třince přijede Leona Machálková ještě 19. června s muzikálem Drákula, kdy po boku Daniela Hůlky a dalších zaspívá v Třinecké Werk Areně. Součástí programu plesu byla také modní přehlídka kostýmů z fundusu Studia Barrandov, které si zahrály v různých českých i cizojazyčných filmech. Přehlídka začínala jak jinak postavou Karla IV.
Samozřejmě jsme tady měli takové nejslavnější, vlastně úplně taková top třešnička na dortu pro návštěvníky byly originály kostýmu ze Třech mušketýrů. Vlastně měli jsme tady kostým Aramise a Milady. Současně jsme třeba pán měl oblečený kostým, který měl na sobě pan Radoslav Brzobohatý v cirkusu Humberto. Byly tady úplně ty nejnovější, které ještě tento týden byly došívány na krejčevských dílnách. A byly tady kostýmy, to byly z období Honzíka vlastně, ale byly tady i kostýmy, které vlastně teprve čeká je svůj osud vlastně u filmu, takže byly to kostýmy, které jsou vyráběny pro pokračování První republiky, která se teprve bude natáčet. Velmi uvolněná, pohodová, vyzývá tance. Barrandovský fundus má ve své výbavě 300 000 kostýmů. Několik nejvzácnějších právě z filmu Noc na Karlštejně bylo vystaveno ve foaje kulturního domu. Jsou to kostýmy, které mají status sbírky kulturního dědictví ministerstva kultury. No a místní návštěvníci, kteří se nedostali na ples, tak je budou moci vidět v letošním roce v místním muzeu města Třince a Třineckých železáren v rámci výstavy a výročí Karla IV. Na plese nemohlo chybět dobré jídlo a pití a celý divadla bylo stylizováno do podoby středověké krčmy. V ní barmani alchymisté nabízeli čarovné lektvary. Nabízíme molekulární mixologii, nabízíme vám tady kamikaze blue, tady slečna vedle vám nabízí old fashion zakuřovaný čajem, kosmopolitán zakuřovaný levanduli, dále můžete vidět mochitové ve šlehačce, piña coladu v pěně a gin tonic v žele. Výborná záležitost. Kdo si dal něco na zub či k pití, pokračoval do jednoho z menších sálů hradu. Třeba tady se tancovaly středověké tance. Návštěvníky plesu jsme dneska krásně naučili pár kroků gotických na hudbu, která byla vyloženě gotická a tancovali jsme opravdu jenom gotické věci. My jsme taneční skupina Perchty von Bladen, jsme 4 děvčata, s tím, že teď momentálně v tuto chvíli máme na sobě gotické kostýmy a tancujeme, my se v podstatě inspirujeme historií, ať je to gotika, renesance, baroko, benátky, dokonce trošičku sem tam brousíme i do čarodejnic a podobných takových jako bludných kruhů. Někteří dotančili do baru k dobrému drinku, nebo se uvolnili na punkově laděné show Ukulele Troublemakers. Pro přátelé písní Pavla Nováka zahrál Karel Kahovec a spol. A nálada byla výborná. V hlavním sále řádil těžkej pokonder a na parketu bylo plno. Po půlnoci pak patřilo pódium rytířského sálu legendárnímu Olympiku. Petr Janda má na Třinec zajímavé vzpomínky. V roce 92 náš dopravce říkal, že má nový autobus od nějaký nový firmy, od Sorky, a že tím pojedeme. Tak jsme nastoupili, bylo to takový divný, ale asi na 50. kilometru nám ulítly dveře, tam fůčelo, no, strašně kravajili jsme, to je to daleko přeci jenom. Mezitím se nám asi dvakrát rozbila vzduchová brzda. Tady jsme pak seděli v hospodě dole, dali jsme si nějaký pití, šel nějaký fotbal, to si pamatuju, a oni spravovali to auto a spravili to někdy hrozně pozdě, my jsme přijeli asi v 7 ráno domů, jo. No to byl šílený kšeft teda. A druhý kšeft si pamatuju, že takových 15 let jsme hráli ve sportovní hale. Jirka Valenta měl nemocný játra a byl v nemocnici a my jsme jeli ve třech, bez něj. A hráli jsme tu hodinu, tý hale jenom 3. To si pamatuju, to bylo teda peklo. I když bylo na parketu horko, peklo to naštěstí nebylo a písničky Olympiku si návštěvníci užili. Co byste popřál třineckým divákům? Co bych jim popřál? No, hodně zdraví a mám prostě štěstí a takový dobrý život. Dobrý život je takový, který člověk prožije smysluplně a naplno. A toho se drželi i návštěvníci plesu, kteří se bavili až do rána.